11 kousků. Počkáme si. 1310 korun. To je velice lákavá cena za tyto luxusní náušnice. Zlatavé, bohaté barvy. Podívejte se v detailu na mé ruce. Jak sami vidíte, barva koňaku nebo barva brandy. Náušnice se krásně kývají a mihotají. A díky tomuto pohybu hážou lesky a luxusní barvu do všech stran. Jak sami vidíte, velice praktické bezpečné zapínání. S tímto zapínáním můžete i chodit spát a náušničky nestratíte, nerozepnou se vám. Jsou velice pohodlné, jsou velice komfortní a cena je za výprodejovou částku. Luxusní výbrus a máme posledních 7 možností těchto bohatě zlatých koňakových náušnic neboli náušnic koňakového křemene. 5. Wow, snižuje se nám kvantita. Už jenom 3 možnosti. Ale já vám k tomu ještě tady přidám přívěsek k tomuto setu. Můžete si udělat nádherný set z tohoto koňakového křemene. Stejný výbrus, stejný design, opravdu bohatě zlatá barva. V barvách brandy nebo koňaku. Podíváme se na informace, jaká je cena. A 6429 korun, to není cena, kterou já vás nechám platit. Počkáme si. Máme pouze 10 kousků, abyste vytvořili takovou krásnou kolekci. 913 korun, wow, to je velice lákavá cena. Bezkonkurenční cena. Právě jenom u nás. Opravdová krása, zářivý lesk. Bohužel už více šperků z koňakového křemene nebudeme mít. Toto je poslední šance za výprodejové částky. Podívejte se na ten nádherný lesk. Skvostný výbrus. Máme posledních 6 kousků. Tak rychle volejte a kupujte. Pouze 5 možností vytvořit si takto krásný set a už máme jenom 4 poslední možnosti vytvořit si takto krásný set. Velice elegantní design, klasický, který se hodí ke každému oblečení a ke každému outfitu. Jak vidíte, pozlacené stříbro s koňakovým křemenem. Přírodní kameny, ty nejkvalitnější přírodní kameny. Jenom tady u nás. A poslední 3 kousky klesá nám množství. Velice rychle. Rychle volejte. Poslední 2 kousky, poslední 2 možnosti. Podívejte se sami na tu nádheru. Precizní práce našich šperkařů. Přírodní koňakový křemen. Velice luxusní výbrus a bohatě zlatá barva zdobí tyto náušnice a právě tento komplet. A máme poslední možnost. Právě tento komplet můžete mít vy doma.
za tuto neuvěřitelnou cenu. Poslední kousek, neváhejte a volejte. Čeká právě na vás. Podívejte se sami. A máme poslední minutku na poslední kousek tohoto setíku v luxusní, bohatě zlaté barvě. S těmito úžasnými přírodními koněkovými křemeny. Máme posledních 30 sekund. Toto je opravdu poslední šance, poslední nabídka a poslední příležitost. Více koněkových křemenů už u nás nebude. 15 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A jsme u konce s tímto nádherným setem, ale pořád můžete volat, a ptát se. Velice úžasný parfém, luxusní parfém tohoto léta. Velice luxusní parfém, sama jsem ho zkoušela, 100 ml luxusu v jednom flakonu. Nature Beauty, přirozená krása, jak pravý slogan na parfému. S tímto parfémem budete přirozeně krásná. A já už tady mám tento nádherný fancy náhrdelník z barevných křemenů. Podívejte se sami. Opravdu precizní práce, precizní výbrus. Toto je velice hravý nápad, hravý náhrdelník, který můžete sladit s jakýmkoliv outfitem. Podívejte se sami, náhrdelník si můžete nastavit a nosit ho v jakémkoliv stylu chcete. Velikost je velice univerzální, takže si nemusíte dělat starosti. Máme pouze 12 kousků tohoto nádherného barevného náhrdelníku z barevných křemenů. Počkáme si na cenu ještě. 3, 2, 1. 1344 korun. Opět bezkonkurenční cena za tolik křemenů v jednom šperku. Podívejte se sami. Opravdu můžete sladit právě teďka v létě. Můžete sladit s jakýmkoliv outfitem, s jakoukoliv barvou vašeho outfitu. Velice elegantní, hodící se na každou příležitost. Představte si letní horké večery s nádhernými šaty a s tímto náhrdelníkem. Velice fancy a hravá kombinace všech barev. A množství nám klesá, 11 kousků, pozor, rychle volejte. Já věřím, že i tento nádherný barevný náhrdelník si najde svou majitelku, která jej bude pyšně nosit. Podívejte se. Více barevné křemeny. Wow, opravdová nádhera. Velice módní, velice trendy záležitost. Opravdu elegantní, můžete nosit ke každému barevnému outfitu, jaký máte doma. A právě teď v létě jsou
tyto barevné kombinace velice vhodné. Já sama si ráda v létě hraju s barvami, na outfitech i se šperky. Velice ráda experimentuji. A toto je právě příležitost mít takový náhrdelník doma. Máme poslední tři kousky, 1300 a dva kousky, poslední kousek, poslední možnost mít tento nádherný náhrdelník doma. A to neznamená, že když jsme skončili, že nemáte možnost, můžete právě pořád volat k nám do studia, ptát se, volat a se vším vám v našem call centru pomůžou. A jak už vidíte na obrazovkách, náš luxusní parfém, nabídka dne, luxusní letní parfém, velice osvěžující, sama jsem ho zkoušela, vůně je velice příjemná, elegantní, má to velmi jemný orientální nádech, cítíme květy, citrusy, opravdu všechny příjemné ingredience. 100 ml luxusu v jednom flakonu. A teďka přichází velice speciální chvíle. Jediný prsten v dnešním pořadu s obrovským tanzanitem. Podívejte se, mou ruku právě teď zdobí tento velký tanzanit. Wow, podívejte se na jeho velikost. Jedinečná příležitost mít takto veliký tanzanit doma. Náš tanzanit je samozřejmě z Tanzánie a objímá ho 82 bílých topazů. Podívejte se na kvalitu a hloubku barvy tohoto drahokamu. Wow, podívejte se sami. Tanzanity pouze z Tanzánie. Tanzanit pouze z Tanzánie. Opravdu existují tanzanity pouze a jenom z jediné lokality z Tanzánie. Ta nejlepší kvalita. A máme pouze tři kousky na celou Českou republiku. Počkáme si ještě na cenu. 3, 2, 1... 2545 korun, opět bezkonkurenční cena, wow, já sama jsem zamilovaná do tohoto prstene, protože já miluji tyto velké elegantní kameny. Toto je třída a našich tanzanitů, podívejte se sami v detailu. A máme poslední dva kousky. Podívejte se sami na hloubku a kvalitu, na hloubku barvy tohoto kamene. Tak veliký tanzanit za tak příjemnou cenu musíte mít právě vy doma. Samozřejmě náš prsten vám posíláme i certifikátem, kde si můžete ověřit pravost a to největší kvalitu tanzanitu. Podívejte se sami, jak nádherný tanzanit je, opravdu neskutečná barva. Čistota kamene ve smaragdovém výbrusu. A jak jsem říkala, opravdu jediný prsten, jedinečná příležitost dnešního pořadu, jediný prsten, který tady vůbec dneska máme. Máme poslední kousek tohoto nádherného elegantního prstene v klasickém designu, který nikdy neumírá. Toto je opravdu nadčasový design. Už desetiletí a staletí se používá ve šperkařském průmyslu a pořád si drží své místo mezi těmi nejlepšími. Velice mladiství, elegantní vzhled, omladí každou elegantní dámu.
Máme poslední kousek a já gratuluji všem, kteří se potěšili tímto překrásným tanzanitovým prstenem. Máme tady opět naši nabídku dne, naše promo. Luxusní parfém. Luxusní parfém. Velice s orientálním jemným nádechem. Já sama jsem ho zkoušela a mohu ho doporučit. Parfém je velice příjemný, elegantní. Představte si s tímto parfémem letní večírek, letní párty. A teď už jsem tady pro vás vyzdobila stojánek s mým nejoblíbenějším drahokamem rubínem. Jak jsem již říkala v předchozích dílech, rubín je kámen lásky a právě díky tomu, že legendy praví, že otvírá naše srdce a otvírá naši sebelásku. Proto je to jedinečná příležitost, dámy, rozmazlit se právě těmito nádhernými rubíny. Wow, 6 rubínů v jednom šperku a cena bude opět bezkonkurenční, to já vám slibuji. Nenechám vás platit 12 000. Počkáme si na cenu, na nejlepší cenu, jakou právě tady u nás najdete. 3, 2, 1. 1839 korun. Velice lákavá cena za tyto nejkrásnější náušnice, jaké jsem kdy viděla. Rubín je opravdu mým nejoblíbenějším kamenem. Je to také drahokam měsíce červenec. Pro všechny ohnivá znamení, pro všechny vášnivé dámy. Podívejte se sami. A jak už jsem již říkala, rubín je vášnivý kámen. A jak sami vidíte tu barvu, podívejte se na zapínání. Zapínání opět velice komfortní a praktické. A jak jsem již zmiňovala, nejkvalitnější rubíny poznáte právě díky barvě. A jak se říká, barva holubí krve. A ty nejoblíbenější a nejkvalitnější rubíny jsou právě v této barvě. Purpurově červené s fialovými až modrými nádechy. Toto je trilogie, 3 rubíny v jednom šperku. Trilogie. Podívejte se sami na nádhernou hlubokou barvu. Ten nejkvalitnější rubín, to nejkvalitnější provedení. Podívejte se sami, jak vidíte, purpurově červená s fialovými a modravými nádechy. To jsou ty nejkvalitnější rubíny. Máme poslední 2 kousky. Poslední 2 příležitosti, dámy, rozmazlit se a otevřít svou sebelásku sama k sobě. Udělat si radost. Právě tyto náušnice jsou skvělé tím, že toto je opravdu univerzální design a styl. Toto jsou náušnice na každodenní nošení a podtrhnou každý váš outfit, podtrhnou vaše oči, váš účes. Sladíte s jakýmkoliv outfitem, se sportovním i elegantním, opravdu na každodenní, celodenní nošení. Máme poslední 2 kousky, máme poslední kousek, poslední šance pro elegantní dámu. A zapamatujte si kód a my půjdeme dále, pořád můžete volat a ptát se na náušničky, jak již vidíte na obrazovkách. Máme tady 100 ml luxusu. Máme tady 100 ml luxusu.
v jednom luxusním parfému, velice orientální, jemný a osvěžující právě teď na léto. Sama ho doporučuji, sama jsem ho zkoušela, parfém mě velice nadchnul. A já už tady pro vás mám další skvostný kousek. Podívejte se, máme tu opět rubíny. Přenádherné, elegantní rubíny v té nejlepší kvalitě. Toto je opravdu skvostný kousek. Náušničky na každodenní nošení s univerzálním zapínáním samozřejmě. Podíváme se, kolik máme kousků. Máme pouze 15 kousků a toto je naše poslední nabídka z rubínů. A cena bude samozřejmě ta nejnižší. 6000 vás určitě nenechám platit. 862 korun, opět bezkonkurenční cena za tak přenádherný drahokam, zasazený právě ve sterlingovém stříbře. Podívejte se sami. Jak jsem již říkala, rubíny se poznají právě, rubínová kvalita se pozná právě díky své barvě. A ta nejžádanější a nejoblíbenější a nejkvalitnější je právě barva holubí krve. A jak vidíte na našich náušnicích, purpurově rudá barva s modrými a fialovými nádechy. A máme posledních 12 kousků, 11, 10, množství nám klesá, rychlosti světla 9. Já mám radost, že se právě dneska chcete, dámy, rozmazlovat. Že se právě dnes chcete rozmazlovat. Jak jsem již říkala, rubín je vášnivý kámen, je to ohnivý kámen. A jak nám legendy praví, otvírá naše srdce a naši sebelásku a lásku k druhým. Proto je to jedinečná příležitost obdarovat sebe a rozmazlit se, anebo obdarovat a rozmazlit kohokoliv jiného ve vašem okolí. Velice mladiství design omladí každou dámu, každou elegantní dámu a nadchne určitě i slečnu, troufám si říct, nadchne určitě i slečnu. Nižší věkové kategorie ve vaší rodině, krásné jako dárek, jako důkaz lásky k darovanému člověku, anebo také k sobě. Pojďme se podívat. Máme tady odpočet, máme minutu na poslední tři kousky. Už nám to začalo. Wow, máte poslední necelou minutu na tři nádherné rubínové páry náušnic. Pardon, na tři nádherné rubínové páry náušnic. Podívejte se sami, precizní práce našich šperkařů, opravdu luxusní provedení, jemné, roztomilé náušnice, které potěší každou věkovou kategorii. Máme 17 sekund, blížíme se do finále. Zapamatujte si kód, protože můžete stále pořád volat k nám a ptát se na všechny šperky, které ještě možná zbyly. Jedna. A jsme u konce. Tři kousky nám ještě zbyly, proto můžete pořád právě volat a ptát se, s jakýmkoliv dotazem vám na našem call centru pomůžou. Opravdová vášnivá krása.
A jak jsem již říkala předtím, máme tady opět náš luxusní parfém. Máme tady léto, představte si léto s tímto úžasným parfémem. A ještě tady pro vás mám opravdový skvělý kousek. Podívejte se na naše video. Beru ho zhruba od minulého léta, ale už po druhém měsíci jsem cítila, že je pro mě jednodušší vstát z postele. A potom jsem byla schopna dělat také spoustu věcí. Bez ohledu na to, kolik je vám let, je dobré zůstat aktivní a to je velmi důležité. Víte, já jsem byla vždy aktivní a tak jsem byla naprosto letargická z toho, když jsem se nemohla pohnout z postele. Moje síla v tu dobu došla. Nemohla jsem se pohnout, nemohla jsem jít do obchodu, v podstatě nic. Od té doby, co bereme toto, jsem silnější a jsem výrazně aktivnější. Dokonce moje děti si také všimly, že jsem šťastnější. Takže fyzicky jsem se cítila lépe a lépe. Dokonce jsem mohla jít konečně na svou milovanou zahradu. Starám se v podstatě o vše sama, beru to každý den, ráno i večer. Mám pocit, že jsem jiný člověk. Vřele to všem doporučuji. Víte, utratila jsem spoustu peněz za různé léky. A řeknu vám, že když jsem toto viděla v televizi, nevěřila jsem. Ale také jsem si říkala, co se může stát, co můžu ztratit. Od té doby, co to beru, je mi lépe, je mi výrazně lépe. Jsem ráda, že jsem to zkusila a takto si mohu užívat života i ve stáří. Při každodenní aktivitě naše tělo využívá vitamíny a minerály a proto je nezbytné zajistit vyvážený příjem živin pro naše tělo. V dnešním uspěchaném světě většina lidí konzumuje potraviny chudé na živiny, které obsahují jen málo nebo žádné základní vitamíny a minerály. A podvýživa může mít z dlouhodobého hlediska vážné následky. V České republice je asi 800 000 pacientů s osteoporózou a ženy mají dokonce třikrát vyšší pravděpodobnost vzniku osteoporózy a zlomenin bez ohledu na věk. Téměř 75% zlomenin kyčle, páteře a předloktí se vyskytuje u žen ve věku 65 let nebo starších. 10% ztráta hmotnosti kyčle zvyšuje riziko zlomenin kyčle 2,5x. Osteoporóza byla dříve považována za nevyhnutelnou součást stárnutí. Naštěstí nyní víme mnohem více o tom, jak nemoci předcházet a léčit. Čím vyšší je hustota kostí na začátku menopauzy, tím nižší je pravděpodobnost rozvoje osteoporózy. Pomoci vám může přírodní metoda. Správná životospráva a správný příjem živin mohou pomoci ochránit kosti a snížit riziko vzniku osteoporózy. Nejlepším způsobem je správně hospodařit a sledovat vaši životosprávu. Prevence je největší zbraň. Multilady poskytuje vynikající a snadný způsob, jak vyplnit vaše nutriční nedostatky. Multilady Premium Immunobooster Multivitamin 60 tablet. Ještě nedávno bylo pro mě velmi obtížné vyjít po schodech. Nedávno jsem šla ale nakupovat a vyběhla jsem po schodech se dvěma taškami v ruce. Povídám si, co se mi to stalo? Víte, vyběhla jsem nahoru po schodech a jenom jsem se na sebe udivení dívala. Mám pocit, že právě Multilady je pro moje tělo obrovská vitaminová bomba. Moje zkušenost je velmi dobrá a dokonce se mi daleko lépe spí, zlepšila se mi kvalita mojich vlasů, nechtů, kůže, naprosto úžasná. Doporučuji to každému, kdo si to může koupit. Pokud si to nemůžete koupit, ušetřete peníze, abyste si mohli alespoň koupit jednu krabičku měsíčně. Můžete vidět, jak se pohybuji, i když je mi skoro 70 let a nikdo by mi to neřekl. Mohla bych si klidně ubrat 20. Multilady pomáhá doplňovat vitamíny a minerály, které jsou pro tělo důležité. Multilady je komplexní doplněk stravy určený pro ženy, sestavený lékaři a odborníky na základě nejdůležitějších nutričních výsledků podle nejnovějších poznatků vědy o výživě. Při jeho tvorbě byl kladen zvláštní důraz na to, aby se jednotlivé vitamíny a minerály vzájemně efektivně doplňovaly a napomáhaly k co nejúplnějšímu využití. Byl vyvinut speciálně pro potřeby ženského těla, zejména pro zvýšená zdravotní rizika postihující ženy.
Výsledkem je vylepšená moderní receptura, která přispívá k vašemu každodennímu zdraví a pohodě. Multilady je doplněk stravy pro dospělé, obsahující více než 30 různých složek, vitamíny, minerály, stopové prvky, bylinné extrakty a koenzym Q10, vyvinutý speciálně pro ženy. Díky účinným složkám Multilady můžete pomoci obnovit rovnováhu vitamínů a minerálů v těle. Díky obsahu chromu v Multilady můžete snížit náhlý pocit hladu, takže může být skvělý doplněk při vaší dietě. Dvě tablety Multilady denně napomáhají k vyváženému příjmu živin a doplňují všechny důležité vitamíny a minerály, které tělo spotřebovává během dne. Je snadné zařadit do denního programu, protože si ji můžete vzít kdykoliv během dne. Multilady poskytuje vynikající a snadný způsob, jak vyplnit vaše nutriční nedostatky. Tlak a odvezli mě do nemocnice s krvácením z nosu. Poté jsem začala užívat Multilady a zjistila jsem, jak moc dobré to pro mě je. Víte, předtím jsem třeba vycházela schody tak, že jsem se držela oběma rukama. Nyní jdu bez držení. Peču, vařím, žehlím, dokonce na Velikonoce jsem uklízela a myla okna a dokázala jsem stát na žebříku. Minulý rok to bohužel dělal někdo jiný. Pomoci vám může přírodní metoda. Správná životospráva a správný příjem živin mohou pomoci chránit kosti a snížit riziko vzniku osteoporózy. Nejlepším způsobem je správně užívat vhodné doplňky a sledovat vaši životosprávu. Prevence je největší zbraň. Všimla jsem si, že předtím bylo velmi těžké vyjít po schodech. Poté, co jsem šla nakupovat a vyběhla jsem po schodech se dvěma taškami v ruce, říkala jsem si, je, co se mi to stalo? Byly doby, kdy jsem při vystupování z auta nemohla pomalu ani vylézt. Teď můj manžel, když vystupuju, mi říká, že jsem odtamtud vyletěla jako pták. Říkala jsem si, co se může stát, co můžu ztratit. Ale od té doby, co to beru, je mi lépe, je mi výrazně lépe. A jsem ráda, že jsem to zkusila, protože teď si můžu užívat života i ve stáří. Multilady poskytuje vynikající a snadný způsob, jak vyplnit naše nutriční nedostatky. Multilady Premium, Immunobooster, Multivitamin, 60 tablet. Tak. Všechno o našem Multilady jste právě teďka viděli v našem instruktážním videu, ale já tu pro vás ještě mám jednu speciální nabídku. Při koupi 3 těchto Multilady, při koupi těchto 3 Multilady, při koupě 3 těchto Multilady vitamínů dostanete, toto je vlastně balení na 3 měsíce a k tomu další 3 balíčky zdarma jako dárek, takže vlastně za jednu cenu 3 měsíců budete mít 6měsíční kůru a právě k tomu dostanete samozřejmě jako dárek stříbrný šperk jako dárek. Podívejte se sami, 6 balíčků tohoto úchvatného Multilady vitamínu. 3 zaplatíte a 3 k tomu dostanete zdarma. 6měsíční kůra, má to spoustu vitamínů,
minerálů. A k tomu jako dárek dostanete stříbrný šperk jako překvapení. A máme k dispozici pouze 10 možností z tohoto megabalíčku. Pouze 10 příležitostí mít tento vitamín doma. Klidně si to můžete uvěřit u doktora, že toto je velice skvělá volba. Doktor vám to může zkontrolovat, přečte vám všechno, složení. Máme posledních 10 možností a už jenom 9 možností. Dostala jsem zprávu, že už máme jenom 9 možností. A ano. A jenom do vyprodání zásob platí tato nabídka. 6měsíční kůra za cenu 3 měsíců. Opravdu exkluzivní nabídka tohoto vitamínu. A stříbrný šperk jako dárek, jako překvapení. Prsten to nebude, nemusíte se bát. Nemusíte se bát velikosti a už máme k dispozici jenom 7 možností. Šest možností. Podívejte se sami, 6 měsíců za cenu 3 měsíců. 6měsíční kůra. Můžete si vzít vitamíny k doktorovi na zkontrolování. On vám sám řekne, že to je určitě skvělá volba. Sice název je Multilady, ale já si určitě myslím, že toto je multifunkční, že to mohou i pánové, protože to má spoustu vitamínů a minerálů a oni potřebují vesměs stejné vitamíny a minerály. A už nám zůstaly pouze 4 možnosti. 4 možnosti. 4 megabalíčky, 6měsíční kůry. Za cenu 3 měsíců plus stříbrný šperk jako dárek. Máme poslední 2 minuty. Opravdu přírodní vitamíny. Šestiměsíční kůra za cenu 3měsíční. Nevím, kdo to tady zase u nás bude. Určitě je to poslední možnost, poslední 4 šance. A máme poslední 3 balíčky, poslední 3 možnosti na tento balíček. Rychle volejte, máme volné operátory, když si teďka hnedka zavoláte, tak
váš balíček, tak balíček může být váš. Cena jednoho balíčku je 850 korun. Máme poslední tři, a už máme poslední dvě možnosti. Stříbrný šperk jako dárek. S velikostí si nemusíte dělat starosti. Není to prsten. Tři měsíce kůry plus tři zdarma. No a teďka přichází naše promo. Podívejte se, náš luxusní parfém letošního léta. Opravdu úchvatný luxusní dárek. Podívejte se na detaily flakonu. Opravdu perfektní tip na dárek. Luxusní letní parfém s orientálním nádechem, opravdový klenot. Nádherně voní, opravdu nádherně voní. Sama jsem ho zkoušela, cítím květy, citrusy, směs koření. Opravdu, představte si letní procházku s tímto parfémem. Wow. Tady nám to zavonilo právě celé studio. Podívejte se, jak luxusní provedení flakonu je. Cítím bergamot, passion fruit, pomeranč, jasmín. Opravdová krása, iris, vanilu, pačuli, tonka pazule. Opravdová nádhera, luxus ve 100 ml. Opravdový luxus, opravdu luxusní parfém, nádherně voní. A máme 60 kousků, toto je premiéra. Počkáme si ještě na lepší cenu. Toto je cena parfému v obchodě a my se podíváme ještě dneska na lepší cenu. 3, 2, 1. 1599 korun, wow. Počkejte, dostala jsem zprávu, že bude ještě lepší cena. 3, 2, 1. 1299 korun. Opravdu bezkonkurenční cena. Takovou cenu nenajdete ani v obchodech. A tato flaška bude krásně zabalená v této krabičce. Nature Beauty. S tímto parfémem budete přirozeně krásná. Luxusní flakon, opravdová nádhera, podívejte se sami. Nature Beauty, jak pravý slogan na parfému. Přirozená krása.
bude pojená s tímto parfémem, až se s ním navoníte. Klesá nám množství posledních 45 kousků za bezkonkurenční cenu, jakou nenajdete ani. Ale víte co, já mám pro vás ještě další vůni. Opravdová nádhera. Tento parfém se jmenuje Spřízněná duše. A cítím mandarinky, pačuly, iris, wow, orientální vůně. Opravdu nádherná. A jaká bude cena toho dalšího parfému? Počkáme si. 3, 2, 1... Na tento úžasný dámský parfém. Jaká je cena? Wow, 0 korun. Takže když si koupíte tento růžový parfém, tak tento druhý máte jako dárek. Opravdu luxusní provedení. Wow. Podívejte se sami. Velice luxusní provedení v luxusním balení. Dva dámské parfémy v tomto nádherném luxusním balení. A my dáme ještě možná lepší cenu. Dostala jsem zprávu, že bude možná ještě lepší cenu za dva luxusní parfémy. 960 korun. Opravdu bezkonkurenční cena za tyto nádherné parfémy. A klesá nám množství. 960 korun za orientální růžový luxusní parfém. A k němu druhý jako dárek zdarma. Jenom do vyprodání zásob platí tato nabídka. Your perfect love. Parfém nese název Spřízněná duše. Luxusní parfém, přirozená krása, s kterým budete samozřejmě přirozeně krásná. V luxusním provedení, v luxusním balení. Nature beauty. Přirozeně krásná budete s tímto parfémem. Opravdová nádhera. Nádherně oba tyto parfémy voní. Tento se mi snad líbí ještě víc. Podívejte se sami. V luxusním balení máme posledních 15 kousků. Trošku se nám přetížily linky, ale ti, co už zavolali, samozřejmě pro vás už máme odložený kousek. Ale jakmile položíte telefon, vystoupíte z pořadí, takže vydržte na telefonu, cena hovoru je běžná, takže můžete volat, můžete čekat. Pokud máme přetížené linky, určitě to vydržte. No, ano, 12 kousků, posledních 12 kousků a vůně je opravdu bezkonkurenční, opravdu nádherná, wow, já sama jsem unešená. Pouze 11 kusů.
Nabídka dne, jeden parfém plus jedna zdarma, dva luxusní dámské parfémy. Pouze do vyprodání zásob, to znamená, že pokud se to sníží na nulu, tak už není žádná jiná možnost a máte posledních 10 kousků. To je opravdu bezkonkurenční cena za dva luxusní parfémy. 100 ml luxusu v tomto růžovém flakonu a k tomu tento jako dárek. Cena je bezkonkurenční 960 korun, velice příjemná cena za dva nádherné parfémy. Takovou cenu nenajdete ani v obchodě. Podívejte se sami, jak nádherné provedení parfému je opravdu ženský flakon. Neskutečná vůně. Já už jsem se s ním tady sama voněla. Parfém je opravdu příjemný, velice elegantní, orientální. A když tento parfém koupíte za 960 Kč, dostanete tento druhý jako zdarma. 7 posledních možností do vyprodání zásob. Nabídka platí do vyprodání zásob. Máme posledních 6 kousků. Určitě vydržte na telefonu. Určitě vydržte na telefonu. Máme posledních 5 kousků. Opravdu. Je to tam napsané, potvrzuju vám to, lidi kupují rychlosti světla. Opravdu šokující, 1+1, parfém za 960 korun. K tomu druhý, zdarma jako dárek, samozřejmě vhodné jako dárek pro kohokoliv jiného u vás v rodině. Nádherné luxusní provedení flakonů. Tak. A je možné, že se nám to za chvíli vyprodá. Určitě vydržte na telefonu, pokud se právě nemůžete dovolat, protože máme přetíženou linku. Takže určitě vydržte na telefonu, protože když položíte, tak se ztratíte z toho pořadí. Takže vydržte, cena je za hovor. A máme tady odpočet, máte poslední minutku. A cena je za hovor opravdu stejná, jako kdybyste volali normálně kamkoliv jinam. Takže vydržte, vydržte na telefonu. Ať se nestratíte z pořadí, máme poslední 3 kousky. Máte 50 sekund. Posledních 40 sekund. 40 sekund. Opravdu kupujete, máme poslední kousek, wow, já mám radost, poslední možnost mít tento skvělý parfém doma a druhý jako dárek. 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. A mám tady poslední nabídku pro vás. Mám tady 20 nádherných náramků, které se kupují zvlášť. Ukážu. Podívejte se sami, z každého máme 6 kusů. 20 ojedinělých minerálů. A jaká bude cena jednoho? 3, 1. Počkáme si. Wow, 1011 korun. Počkejte, víte co? Wow, teď jsem právě dostala zprávu, že 1000 korun je za jeden náramek a k němu 19 náramků dostanete jako dárek. Podívejte se sami, máme tu všechny minerály, všechny přírodní minerály. Zbývá nám jedna jediná minutka do konce. Můžete kupovat náramečky. Poslední minuta. Podívejte se sami, 20 náramků za cenu jednoho. To je opravdu neuvěřitelné. Nádherná sada všech přírodních minerálů. Už jenom dvě možnosti. Zavolejte si do našeho call centra, oni vám tam vysvětlí, co všechno to je za minerály. Vím, že tam je křišťál, je tam tygří oko, ametyst, spousta přírodních minerálů. Máme 18 sekund a můžete stále volat i na multilady a na parfémy, na všechny šperky, které jste viděli, že se nevyprodaly. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, naše vysílání, naše ranní vysílání právě teď u konce. Já se na vás těším v poledne znova ve 12 hodin. Zatím naschledanou.